Tady je kufola. Tu píší. Já to natáčí teď. Teď to natáčí. Ты футбольный хулиган, твоя жизнь сплошной обман, и не верю ни одному. Borci a borkyně, já vás vítám u nového videjka. Po delší době jsem se ukázal v Šatově. Dneska nás bylo sice trochu málo, ale o to větší řezba to byla. Doufám, že si videjko užijete. Jestli jo, tak vás poprosím o odebírání tohoto kanálu, a popřípadně like, a když mě zanecháte nějaký pěkný komentář, tak budu velice rád. Jež, sorry. Mám. Červená? Jo, dobrý. Tak, přesně tady nastala situace, kdy jsem nevěděl, jestli je člověk mrtvej nebo živej, tak rána jistoty to pojistila. V této části hry jsme protihráče dost tlačili, tak jsem zavelil. To trošku stáhnout. Hej! Tam ten, vetelu, červený, pojď se stáhnout. Máme jeden. Dobrou noc. Přesně v tenhle moment jsem si uvědomil, že protihráče, který po mně momentálně střílel, můžu sejmout z druhé strany tím, že prolezu tím nejmenším okýnkem, které na hřiště bylo. No a neprozradí mě procesorovka zbraně? Minus. Jeden zdrhl, jo? Právě mi docvaklo, že mi vlastně jeden protihráč utek. Tudíž jsem se šel podívat ven, jestli nás náhodou neobchází. No a vyplatilo se. Navzájem. V tento moment nám začíná druhá hra. A jelikož byly síly dosti nevyrovnané, rozhodl jsem se jít k druhému týmu. Nějaký info? Ale před hromadou jsou červení určitě. Takže na konci tady tyhle haly jsou. Ok, jeden z boku, ne?
Na kopečku, pojď. Čo, nějak mi to padá. Minus. Hele, jeden je dole. Jednoho. Ještě tam je jich tam tak 5. Je jich tam tak 5. Ale naši tam jsou taky. Tady jsem udělal obrovskou chybu. Ponaučení pro příště, nechoď tam, kde nevidíš. Kopeček, bacha. Kopeček před dáma. Jo? A ještě jeden to drží víc dálky. Nahoře, no, zalezli, když viděli mě. Jo, to je pěkně. Minus. Mám. Říkám, tak si mě chyťte. Tady jsem se rozhodl využít nepozornosti protihráčů a obešel jsem je z levé strany. Podotýkám, že na našem hřišti je pravidlo, že člověk, který střílí na vlastního, odchází na respawn. Tak běž. Jo, já jsem ho tady dropl. Já jsem to nechal. Polož. Pardon? Máme vzadu, tak jo, odzadu, hele, díra. Dole. Takhle, díra vzadu, vpravo od trafek. Já jsem nenatáčel. Na super. Ty vole, samku, čo? Dobrý? Ne, ty vole. Musím pryč. Běžeš.
Mám. Navzájem.